Tak, já vás zdravím, chlapi. Dovolte mi v tomhle videu, abych vás pozval na workshop, který se koná příští víkend. Jmenuje se Síla sebevědomí. A proč se takovýho workshopu zúčastnit? Takže za prvý z toho důvodu, že tam je jedno poslední místo a hned to bude pryč. A z druhého důvodu, že vás to posune ve všech oblastech v životě. Máte málo peněz? Máte strach jít oslovit tu kočku, která se vám líbí? Případně máte strach požádat šéfa o víc peněz? Nebo neumíte komunikovat mezi lidma? Nebo byste zkrátka chtěli být ten lídr, ten vůdčí typ? Chtěli byste mít ten život, po kterém toužíte? I vy máte právo mít ten lepší život. Takže pánové, pokud se chcete posunout a růst mega rychlostí dopředu, tak vám tady nechávám pod tímhle videem odkaz. A registrujte se, je tam jedno poslední místo a já vám garantuju změnu ve vašem životě. Kočky nebudou problém, peníze nebudou problém, nový životní styl, přátelé, sebevědomí, řeč těla, verbální komunikace a tak dále a tak dále. Takže pánové, je to pro všechny, co chtějí na sebe makat. Takže jednejte a uvidíme se. Čau.